Mazlavina. Musí tam být nějací diváci. Aby neřekli, že na ten fotbal nikdo nechodí. Potom. Ale
Se to vozí, jak je to mokrý ten balón, že? Foťáku, to dělalo taky lesklý tyhle ty displeje vzadu. Hodo, ale nemá s tím! Tak, já.
loni začal, tak má Bčko na... Mhm. Ne, není to tak pohotový, jak ta zrcadlovka. Fotky to dělá dobrý. Baterky jsou cukrové, vidíte. To vždycky štve, že prostě máš profi kameru a oni ti tam udělal lesklé displej, víš, jako LCDčko. Tak jsem to řešil normálně klasickým filtrem, jako normálně folio. Jenomže to je zase na prd, když tam dáš ten matné, tak to nemáš ostrý zase. Takže to zase lesklý, tak vidíš napůl sebe ještě v tom. Kortají jsem proti slunku a... Kdyby se postavil na druhé straně, tak na tom displeju nevidím vůbec nic, jako, jak se tam bylo přes světlo. Či nemá co diskutovat. Tak nadává tomu vlastnímu, když to bylo v pohodě. Ale je vidět, že se bojí. Tak proti slunku je to kluzký, když to dobře trefíš, teoreticky by mohli dát, no, něco z toho. Vápnu. Když umíš padat, tak že? No, jasně. Proč ne, no? Tak jako svýho, on to furt nějak hraje, tam ten kontakt tím dochází, že? Ale on v podstatě fotbal je bezkontaktní hra. No. Jo, takže jako kolikrát jsem nepískal věcí, které přemýšlím, proč se nám vlastně nepískal. No, no. Jo, oni ty pravidla už se tak strašně změnily, že já už taky jako nevím, jako, co platí a co neplatí, protože dřív třeba ještě, jo, tak za mě třeba, když udělal skluz, vypíchl z balón a potom by přepadl fotbalista nebo protihráč, tak se ho nepíská, dneska už ti píská a dokonce ti dává žlutou kartu, jo, prostě. Právě, a potom jsou zákroky, které jasně by měly být pískaný, jo, a ono nic. Je to tak, no. Tam ti udělá nohu má u hlavy a nepískají to, je třeba kolikrát. No, ruka, že? Tak jako prostě... Dřív, prostě když byla ruka, tak byla ruka. Pokud jsi měl přilepeno u těla, že, tak ti to píská každý. Jestli jsi se nastřelil nebo nenastřelil, no dneska. No jasně, tak to... Rekvarat jedna!
tlak většinou je, no, jako když ti to pustí rozhodčí, no, tak potom začíná být většina, že když... Pak už nepomůže ani kartovat. No, to už jako, jak už je to vyjecovaný a... Vyštengrovaný, tak už... Na těch vesnicách to může nakonec skončit tak, že dostane ta rozhodčí na budku, že? Jirka, Jirka! Hej, hej, pojď vám! Mokrý, no, no. Zase je fakt, že ten útočník by takhle projít neměl. Co říká, nevystřelíš dnes obranky, že? No. Thank you.
Si myslí, že to ukecá. Ještě jednou, sem se vala, ještě jednou!
Takže třetí branka to tak prošla. To musí dát pozor, no to je... Thank you.
Podlohé době trošku slušná akce, že? Dobrá byla to.
Mám čo v klidu, asi řeknuté o půlce. Tam zapadlo. Si naberem to, on naberem to tady hned, jo, o to, že? Darži, ale vy, darži! Dobrá, dobrá, borci. Sam.
Bible. No to, že jsou, že byli o dva body jenom před dvojčánkama, že? Mám pocit nějak tam. O nás mu teda nebude mluvit. Pak vždycky zaujíme, že to takové věc to viděl, pak to chci slyšet. A když tomu chce někdo věřit, no, že to bude lepší. Tak. Tak je fakt, že on jako třeba takhle... Že on to, že on asi chcou všechno dostupovat, co on nezapomíná se komisky. Krásně, no, no. Se stačilo. Jasně, no. No a teď se tam ještě socani, ti to taky vymastili dobře. Ti tam mají tu svazačku teď, předsedkyni, ne? No, no, to je... Ty dali 4, taky můžu dát, že jo, ale... Ježišmarja, co pak to je daný balón? To začíná to zdvíhat a to je naprvná. No je to přesně zvykal, no jako je to ještě vlhký a ten balón se blbě drží v těch rukách, že je to... To už je ono... Víc střílada, možná...
tak bylo by to pěkný, že? Jako 4-4 se dali, kdyby to skončilo. Zatímco 3-3 poslední bylo na prd, tak teď by to bylo hezké. No. Tady se mohlo žlutit klidně. Tam stáhle zezadu. Tady bych se to nebál vystřelit na bránu. Proti slunku by... Ano. Gól má. Jediný odstrašující je to oranžový dres, ale... No, ne. Tak co je daleko? Zase je fakt, že tak on Pavel někdy zachytá, někdy nemá den. No. Tohle to bylo lahutké balon pro golmana. Ale jako asi jo. Byla pěkná, ale blbě umístěná. Ale nebylo to rychlý, no moc. Dalo. No teď to prošlo pěkně, že? A on to vypadne na jednýho jediného hráče, který je to hlavně. To je boží, zase odevzal ten balón. A ten furt vidí ruky, že? Tak ona tam byla. Víš, jak to je ruka, jak když to rozhodčí. Ale při dnešním výkladu ruky, tak ti to může to nemyslí. To je takový zase. Co ty tady chlastáš, půj nehraješ? Zapálec si pivečko, to jo. Teď se dohadovali o ten Krejčím, ne? Za to, jak tak mrá v té repre. Jestli to byla, nebyla. Jako ruka? No. A podle mě on to bral tady před ruky, abych to asi nepískal. Ale žádné z těch záběrů, co aspoň ukazovali v televizi, tak to jasně neprokázal, jestli to byla nebo nebyla. Posoval že? Takhle v tom běhu, si myslím, že to bral tady. Já bych to asi nepískal, to určitě. Je otázka od Ivani tu ruku, odkud to jako posuzují. No. Tam je to taky takový zvláštně napsaný, že je to až od určité části vlastně ruky. Jako svým způsobem byla to přísná asi ruka. Ale je fakt, že si to ten Krejčí zavinil trochu sám, že tam šel blbě úplně. No. Jako. Že měl toho hráča překřížit a nechal odstavit do tělem jako za sebe, no, ale... A tak ono od... od té obrazovky se to vždycky dobře říká, že? To je, to jsme všichni expertní. Ale ono je to taky jasně nic vidět, že? No, no, jasně. To... Tam ono. Krásný balón, uši, uši! Sám, sám! No. A pak to dalo. Tak tu to ne, Martine, hned do té nohy. Je pravda. A vidíš, jako tak ten patří, jako... Furt to tam je, no.
To se člověk nezbaví. Navíc tady v té trojce, tak ty golmani nejsou vlastně takový, že by... Jako kdyby tam byl nějaké, možná z nějaké první A3, tak by to měl asi tady toto, ale... Tlačte to ven! Když jsem hrával fotbal, tak oni respektovali balón se háže do nohy. No? A oni ho vidí ho ve výšce, že ani no, výšku, ani prsa. Na pupek. A nebo s ním buchnul obozem jako od skupy. No, no. To ten příjemcový udělá jeho těžší. No? Když začnou hrát po zemi, tak, tak to jde, no. Tady jako spíš takovou střílenou přihrávku. Já jsem to centrovat, nebyš to musel. No, no. Takže to vlastně měla taky nic co. Stejně to má zvláštní spojení, že her špice vážaný, že to je pěkně než od sebe. Kdyby to byly třeba Níškovice her špice, nebo tak by to člověk pochopil. Tak mě to přišlo zvláštní. Ale zase jako aspoň ten fotbal existuje. No, tak jo, že to aspoň drželi, že tak jak si.
oborci, zůstane. Já se podíval na YouTube, tak ho zabíj, jo. Nebyl, jenom to se. Třicet centimetrů se nepočítá. To je špatně nalajnovaný, teda. Divný metr. Celou půl metra. Když už neví, tak to má fláknout. Nemůžeme ve třetí třídě jít lížový hrát. Ani v té lize to neumí okolit. Šel balón, já jsem hrál obranu, jsem balón přišel se. A on byl rychlejší, já jsem ho jako neviděl, věděl jsem, že ho za sebou. Zakřížoval jsem ho vlastně nechtěl, měl bránka jsem ho kolenem, zrovna poskrčené nozy, zasukoval se mu je. A on, jak byla velká tráva, tak on měl normálně 15 metrů. V té jízdě se otočil na břicho, začal se zvedat, hrabat a už je po mně. Já mám říkat, jo, jsem to neudělal schválně, jako jo. Jo, jak si myslel, to někdy se jako stane, jako sejmu, že jo. To, ale... O tu přihrávku si říct, ne obrácení. No, přesně, no, no. A pak to zdobne. To už jde blbě. Obsadí to! Tohle se dneska nepíská už. Tak, pojďte! Ale nic, jste jen...
On čekal, jestli mu půjde. Ten stál, tak... Na zem! Na zem! Na zem! Zdvíhajo. Kličku sám na sebe. Skončil festival, protože jsem tam dával nějaký fotky, které nebyly. Akorát bych potřeba takový školení kompozici. Já jsem to dělal na ten školení, nebo to bylo takový záběr, jako sorry. Měl tam tak dvě věci, jako ten fotky. Tak je to takový, no, že ho to baví, no. Pokud je nejpůjčit! Pojďte,
bude rok, dobrý, no. Teď jsem Pepu vystříbal, já mám tam to jaký knihovně. Jo, jaký knihovně? No, no, musel jsem si jaký musel jsem si udělat. Jako, nic to nemá, ale prostě, já jsem musel udělat, tak vždycky zase. Tak jsem je potom to budu posílat na okres, ne? Dneska už je to jiné, musí dostat ty modré a volím do toho. Ty oba dva tam zůstali, ne? Nebo já nevím, jak to je. Jestli řekl, chlapi, jestli budete zlobit, dostanete červený, nebo kompil teď. Pojď, pojď, pojď!
pojďme! Ten závěr bude zajímavý, hodně, když to tak dopadne. Já jsme se bavili o té o těch výstavách, tak tady nemáš kde výstavovat, když je to vlastně. To je... ten nápad, že by udělali tu výstavní místnost jako ve sklepě a lidušky, ve Valešapavě. Ale z toho se šlo. No, oni potom spravili tu 33, tak tam sál je takové na výstavě, ale jenomže tam musíš jen někoho, kdo tam bude sedět, kdo ti otevře, že jo? To teď si vem, jako když tam teda dáš fotky, tak kdo zeženeš, kdo ti tam bude sedět a hlídat to, že jo? Tady na tom zámku jsme museli zánět, že jo? No. Takže nám šel, kdo měl zrovna čas. To je takový napr. Takže já jsem byl rád, že aspoň v té knihovně, že aspoň po dobu, víš, jako půjčovní doby, že tam jednak lidi dondol si půjčit knížky, jak se podívají. Jak zruší totální gol. No. U té knihovny je potom blbý, že vlastně soboty, neděle máš že jo, nevyužitý, protože tam nikdo není. V té 33 tam bys musel nějak někoho, no kdybys měl z rodiny nějaký důchodce, kdo by ochotný, ale ty tam bude 8 hodin domů, že třeba. Když to bylo komplikované, jak ten zákon byl na věci, ale tam ještě docela jsem byl. No. No tak Pavel byl takový, ale víš ono... To bylo zajímavé, protože já jsem zkombinoval, myslím, 4 6 tři fotovanky.
Jasně, no. Dobrosyslém nějakým způsobem. Tak jsem předělal normálně, jeden odstavec jsem předělal slovosled. Poslal zpátky, jak to tvrdili. Chvilku před jako výstavu určité, to bylo všechno na chvíli. Pak tam vlastně došlo teď 14 dní 700 něco lidí a on z toho byl nadšen. A už došel se domlouvat, jestli to jako šlo třeba, když ne každý rok, obrok třeba zopakovat. Já právě nejlepší na té mě, že teď je to ještě horší, než to bylo za to Pavla. Já znám jako Kastelánku, že Janu Briánkovo, to je to jako kámoška, ona říká, to je, že jim nasadili takový jako ústřední podmínky, jo, že prostě na nic nesou peníze, že samozřejmě, takže co na ten vydělat. Takže další prachy navíc, jako jo, požaduju a... Jako když to uděláš sám za sebe. Víš, jako, tak víš, jak to tam je, tak můžeš vystavovat akorát ten druhý pas, jo? Zase to omezení na to, aby ti tam vůbec někdo došel a takhle. Přitom na Bučovice. Jako dobrý to má ve Vyškově, tam to mají u knihovny, jako jak je ta knihovna Karla Dvořáčka, tak u toho mají výstavní síl tam udělali, což bylo jako pěkný, to tam mají. Já bych byl v se dívat na ty štíce, tak indiálem. Aha. Přitom tady by bylo úplně nádherný, když se to nechalo kavárnu, před malou na radnici, tu malou, protože si myslím, že to dlouho trvat nebude. No, jak máš říká, je to tak vedle je kavárna. To máš jednu kavárnu a kousek máš Karlovku, že? A máš dvě kavárny vedle sebe, no tak pár lidí tam chodí, a není to víš, tak... To by mělo být i naopak, ne? Budem to držel mezi kolenama. No, bych mohl tak být vedle. IKSky, tam ti to mohli pěkně otevřít. Když by někdo došel se podívat, že jo, pohodě. Prostory jsou to pěkný, takový na Bučovice akorát si myslím, víš. No, chtějí tam kavárnu, tak tam bude kavárna, no. Chce ho vydělávat. Ale má to nějaké Brňák, pre. A víceméně to otevřel s tím, že má někde ještě v Brně kavárnu, takže to částečně dotuje víš toho Brna. A pokud, no ale pokud mu to nebude vynášet, tak si myslím, že tam dlouho asi nebude. No. Tak se uvidí, no, tak škoda. I když možná, jako kdyby, tak člověk neví, co je to za borce, ale víš, jako když má třeba kavárničku, že by tam možná šlo, víš, nějak jako vystavovat, no. Vystavovat jako takhle.
Ono by to bylo i jako dohromady dobrý. Po pár kusech, víš, tam vždycky něco dát a... Ono by mu to mohlo i přitáhnout pár... Přesně, lidí. No. Vymyslet něco. Dobrý, no proč to říkám? Já to viděl, neboj se. Já on neslepý. Dobře, Ivan. Pojďte ven. Pojďte ven. Rajda! A máte ještě nějakou partiu, co fotíte tady, jak je v kluci? Já vím, že vás byl celkem dost. Ani nesí to přednosil dopředu, tak už tíčí tohle udělal blog a už to není kam dát. Ne? Třeba jo, no, časně. Mami, mami!
teď už. Svým způsobem to urbaný zápas. Ale o tom to je tady, když máš takovýho brankáře, tak... Když je kluská tráva střílet a jakákoliv střela na bránku tady... Nadstavil, jak je včel s Dykem mají 11 minut. No. To byste museli být ale Spartaní. No to se třeba taky v toku času hrozně změnilo. Nevím, jestli nadstavil, jak prostě ani není co vlastně. No. A třeba 6 minut a nebylo ošetřování nic. No a z toho ti to písne, že? Podle za minutu a nebo na přesně. Dneska, když písne prostě za minutu, jak se každý diví, jak ten zápas končil. No. No tak spravedlivý by to bylo. Pěkně mu to dal.